zdravím vás v dalším videu. Kolik času nám na Zemi ještě zbývá? Vídáme spoustu zpráv, které hovoří o stále vzrůstajícím nebezpečí vyhynutí člověka. Nebo o tom, že díky změně klimatu tato generace pozná konec lidstva. Jak pravděpodobný je takový scénář? Existuje nějaká naděje pro naši budoucnost? Doufejme, že se o tom, kam se budoucnost bude odvíjet, vědci mýlí. Tvrzení, že lidstvu zbývá kvůli změně klimatu jen něco málo přes 10 let, je založeno údajně na nedorozumění. V roce 2018 se objevila poměrně obtížně čitelná zpráva Mezivládního panelu pro změnu klimatu, která varovala, že lidstvo musí do roku 2030 snížit své emise oxidu uhličitého na polovinu. Tím by se mělo zabránit globálnímu oteplování o 1,5 stupně Celsia, které začalo vzrůstat po průmyslové revoluci. Ve zkratce, tato zpráva nám chtěla říct zhruba toto. Máme asi 12 let, než se změna klimatu stane opravdu velkým problémem. Lidstvo pravděpodobně nalezne cesty, jak žít ve světě se změněným klimatem. Bude to ale znamenat více práce pro všechny. Navíc budou ohroženy miliony životů a zajistit si živobytí bude o dost složitější. Je to ale komplikované, protože toto století čelíme mnoha problémům současně a jsme na sobě více závislí než kdy jindy. Ani si to neuvědomujeme, ale to, že je v obchodech jídlo, stačí ho vzít, koupit, je pro nás tak samozřejmé, že nám nedochází, že to, abychom měli jídlo, závisí na globálních dopravních, platebních a logistických systémech. A to včetně internetu. Ty zase vyžadují ke správnému fungování palivo, elektřinu, komunikaci a spoustu dalších věcí, včetně přírody. Všechny tyto systémy jsou vzájemně propojeny, takže pokud se jeden začne hroutit, nastane chaos, který může způsobit zhroucení ostatních systémů. A než se nadějeme, budeme mít obrovské nedostatky potravin a následné konflikty, které mohou vyústit i ve války. Je těžké odhadnout, kam se bude budoucnost vyvíjet, protože se to předtím ještě nikdy nestalo. Až do nedávna byl svět rozdělen na celkem samostatné oblasti, které byly do značné míry na sobě nezávislé. Nyní tomu už tak není. Globalizace se kromě přínosu stala také přítěží. Víme, že změna klimatu vystavuje celý svět tlaku, a to rovnoměrně, čímž se riziko zhroucení těchto systémů stává ještě vážnějším. Konec konců, nyní při vývoji pandemie jsme mohli částečně vidět, jaký dopad může mít pouhé omezení zajetých systémů. Například pro podniky je snazší zvládnout kybernetickou bezpečnost a dodávky energie, než kdyby museli čelit přírodním rizikům. Stejně tak je pro vlády obtížné udržovat infrastrukturu, když jsou politici zaneprázdní reakcemi veřejnosti na ceny potravin, uprchlíky a ekologické krize. Geoinženýrství ke snížení dopadu změny klimatu navrhuje například snížení hladiny CO2 nebo čerpání reflexních částic do zemské atmosféry za účelem odklonění slunečních paprsků. To by možná mohlo fungovat, pokud však dojde ke katastrofě a tyto operace se zastaví, změna klimatu se může rychle vrátit. Je rozumné se nyní soustředovat na to, abychom pracovali na zvýšení odolnosti našich systémů? Existuje spousta možností, jak toho dosáhnout. V praxi to znamená větší místní produkci energie, lepší záložní systémy, soustředění na snižování změny klimatu a větší ochotu platit za svoji bezpečnost. A co další hrozby, kterým lidstvo čelí? Přestože přírodní nebezpečí, jako jsou zemětřesení, tsunami, sopky a hurikány, mohou být katastrofální, představují relativně malou hrozbu pro přežití lidské rasy. Nejsou totiž globální, ale lokální. Ale co třeba asteroidy? Snad nám v nejbližších 100 letech nic takového nehrozí, ale co víme je, že se to sem tam stane. Rizika dostatečně velká, aby způsobila vyhynutí celého druhu, jsou poměrně vzácná. Typický druh savců přežívá asi milion let, takže riziko je zhruba jeden případ za milion let. Dopady asteroidů a supervulkány se občas objeví, ale jsou natolik vzácné, že si s nimi nemusíme dělat starosti. I když... co když je právě milion let zrovna teď? Rozhodně to není pravidlo. Přesto je plánování dne, kdy potřebujeme odklonit asteroid nebo se po desetiletí obejít bez zemědělství, chytrým krokem. Za to pandemie jsou horší. Víme, že chřipka z roku 1918 zabila desítky milionů lidí po celém světě. Neustále se objevují nové chřipkové viry
A měli bychom očekávat, že alespoň jednou za 100 let dojde k velké pandemii, jako je třeba teď. V minulém století jsme se zlepšili v medicíně, a to výrazně. Ale také více cestujeme, což zvyšuje šíření nemocí. Je nepravděpodobné, že by přírodní pandemie vyhladily lidskou rasu jako celek, protože téměř vždy existuje někdo imunní. Ale špatná pandemie naší společnost může ve velmi krátké době zničit. Stačí, aby se objevilo něco silnějšího, než bylo teď, a hned je eliminace populace snadnější. Dalším problémem jsou biologické zbraně, které využívají bakterie, viry nebo houby k poškození lidí nebo zemědělství. Naštěstí se ve válce používaly jen zřídka, ale v blízké budoucnosti se mohou stát nebezpečnějšími, protože pokrok v biotechnologiích usnadňuje a zlevňuje úpravy organismů a automatizaci laboratorní práce. To se také může týkat i konkurenčních bojů, kdy silnější zlikviduje slabšího a tím ohrozí i neúmyslně část přírody. Jak se tato technologie stává přístupnější, roste riziko, že by ji mohly zlé režimy použít jako zařízení soudného dne, aby odradili ostatní státy od snahy je svrhnout. Právě teď je riziko relativně malé, ale jistě se zvýší, pokud nepřijdeme na lepší způsoby včasného odhalení patogenů, nebudeme hlídat riskantní biotechnologie a nebudeme usilovně pracovat na diplomacii, abychom vlády udrželi v míru. Když už jsme u těch válek, vždy mě fascinovalo, že díky válkám zemřelo mnoho milionů lidí, ale proč vlastně? Kvůli jednomu nebo dvou lidem, kteří toužili pomoci? Snad největším rizikem pro lidstvo jsou v současné době jaderné zbraně. Osobně bych odhadoval, že rizika jaderné války nemusí nutně končit katastroficky pro celý svět, ale jsou jistě dost děsivé. Riziko chvílemi stoupá a pak zase klesá v závislosti na napětí mezi zeměmi a na kompetencích lidí manipulujících se systémy včasného varování. Opět poznámka. Proč by ji ale někdo vypouštěl, když ví, co udělá? Protože se chrání před druhým? Rozhodnutí osudu naší civilizace je většinou v rukách pár jedinců. Na Institutu budoucnosti lidstva na Oxfordské univerzitě dělají vše proto, aby zdokonalili umělou inteligenci. Stejně jako v případě biotechnologií je riziko právě teď velmi minimální. Ale mohlo by se časem zvýšit, protože AI bude lepší a chytřejší. O umělé inteligenci jsme si už v jednom z předchozích dílů povídali. Vývoj nástrojů, které zajistí, že umělá inteligence zůstane bezpečná a funguje způsobem, který bude přínosem pro celé lidstvo, může z dlouhodobého hlediska ušetřit peníze a je nepravděpodobné, že by se situace ještě zhoršila. Pravděpodobnost katastrofy AI je opět poměrně nedefinovaná, protože se mění v závislosti na tom, jak dobře se na ní připravíme. Pravděpodobnost katastrofy, která by skončila koncem civilizace, se bohužel nedá odhadnout. Jedno je ale jisté, pravděpodobnost tu stále je. Proto bychom se měli zamýšlet nad tím, kam naše civilizace směřuje a usilovně pracovat na nápravě. Především jako jedinci, každý na svém písečku a v rámci svých vlastních kompetencí. Ať to zní všelijak, každý člověk ovlivňuje svoje okolí. Ať si nenápadný člověk nebo svérázný extrovert, vždy tu zanecháváš po sobě nějakou stopu, která ovlivní ostatní lidi. Stačí věřit svému názoru a vždy najdeš jedince, kteří se přidají. Ať už se jedná o názor, který lidstvu napomáhá, nebo naopak. Hitler je jedním z příkladů. I přesto, že jeho myšlenky nebyly správné, následovalo ho mnoho lidí. A proč vlastně? Protože věřil svému přesvědčení a byl natolik silný, že přesvědčil i ostatní. Ještě k závěru, pokud by měla nastat válka, doufám, že budou lidé natolik rozumní a uvědomí si, že to není náš boj, ale těch tam nahoře. Že jsou to oni, kdo by měli jít do přední linie a vybojovat si to, co chtějí. Nepoužívat tak průměrné obyvatele, kteří se zmrzačí kvůli přesvědčení člověka, který v zákopech nikdy nebyl a nebude. Závěrem bych chtěl říct, že svět je vzácný a budoucnost, kterou před sebou máme, je velmi křehká. Proto si važme toho, co máme. To je z dnešního videa všechno. Pustili jsme se dnes do trochu hlubšího tématu, ale pokud jste dokoukali až sem, věřím, že k tomu také máte co říct. Nenechte si svůj názor pro sebe a napište mi ho do komentáře. Také nezapomeňte dát like a případně odběr. Já se na vás budu těšit v dalším videu.